Krátká odpověď je ne, ale hodně tím omezíte možnost vašemu podnikání růst a vydělávat. Pokud své služby prezentujete na sociálních sítích, Google mapách nebo v online katalozích, jste na dobré cestě, ale ani jedno vám nedá takovou volnost vlastní prezentace jako váš web. Pomocí webu můžete mít na jednom místě všechen obsah pro potenciálního zákazníka a sestavit ho tak, aby k němu co nejlépe promlouval a přeměnil ho na platícího. Když jste třeba grafik, můžete na jeden prostor vašeho webu umístit portfolio, doporučení od klientů, popis toho, co nabízíte, ceník a kontaktní formulář. Pokud zákazník narazí na existenci vašich služeb, ale zjistí, že nemáte web, může ho to odradit. Představte si situaci, kdy zákazník hledá pneuservis na Google mapách. Najde dva ve své blízkosti, u jednoho je odkaz na web, kde zákazník zjistí ceník, otevírací hodiny a jak se objednat, a u druhého web není. Který pneuservis si myslíte, že bude působit důvěryhodněji a profesionálněji? Ten s webem samozřejmě. Zákazník nechce složitě pátrat u pneuservisu bez webu po důležitých informacích, nebo se tam třeba ptát osobně, když se u druhého vše dozví snadno a okamžitě. Ještě lépe, když na webu budou další usnadňující nástroje, jako třeba rezervační systém nebo formulář. Pokud vás zajímá více informací k tomuto tématu, v popisku najdete odkaz na můj článek s dalšími užitečnými informacemi.